Takže trenére, máme pro vás dotazy, které nám poslali novináři. Zkusíme jim na všechny odpovědět tady ještě před odletem. Takže jaký vás čeká soupeř? Tak soupeř, tak je to mužstvo, který momentálně v té soutěži měl dvě kola, tam byly odloženy, nevím z jakého důvodu. Je to mužstvo, který má hodně fyzicky urostlých hráčů, vysokých hráčů. A určitě to bude hodně o soubojích, i ta litevská liga jsme se dívali, že je trošku víc pouštěná než ta naše. Se tam nepískají každý souboje, takže určitě budou zvyklí hrát tvrdě, důrazně a každý soupeř je nebezpečný, vždycky je to i o tom, co mu dovolíte vy. Každopádně jsou doma na umělý trávě, jsou na to zvyklí, to je jejich výhoda. Teď k té umělce, už jste to zmínil, ale jak velká výhoda to může být pro domácí tým? Tak my jsme teď dva dny trénovali na ty umělce a říkám, tady to už je naštěstí generace hráčů, který tu umělku, většina z nich na tom třeba i vyrostla, už jsou schopni akceptovat, pro nás by to bylo daleko těžší v té době. Dneska ty hráči na tom hrajou, umějí se na tom pohybovat, trošku je rozdíl v odskoku míče. Včera jsme vlastně i na tom tréninku, když začal, tak ten odskok toho míče je prostě úplně jiný, před nohou vám to třeba změní směr. Takže je to prostě jiný fotbal, já nejsem zastancem umělek, protože je to prostě umělej fotbal, není to ten klasický, ale určitě to není o tom, že bychom brečeli, že hrajeme na umělce, my jsme se na to připravovali teď dva dny, máme ještě dnešní trénink přímo na ty jejich a jsme schopni se na to adaptovat, ten fotbal na tom je prostě jiný a my se tomu musíme přizpůsobit. Zjišťovali jste si informace o soupeři od Oskara, který přišel do Liberce právě z Trakai, respektive Rytiriai? Tak Osky podle mě neví ani, jak se jmenuje většina hráčů České ligy, takže od něho určitě ne, protože už tam 3 roky není a pochybuju, že někdo tam z těch hráčů ještě zůstal a pochybuju, že Osky by si něco pamatoval. Bude zápas o to zrádnější, že jste jasný favorit a soupeř nemá co ztratit? Tak já jsem hodně těchto zápasů hrál třeba i z pozice trenéru Spartaka Trnava nebo manažera Spartaku Trnava, kde jsme my zase byli naopak outsider třeba proti Legii Varšava. Nakonec jsme postoupili, hráli jsme vyrovnaný souboje s Červenou zvezdou Bělehrad jako outsider, takže pohár je vždycky specifický, je to prostě jeden zápas, není to odveta. Domácí určitě budou chtět postoupit a chtět jít dál, ale my prostě se tam jedeme jednoznačně porvat o to, aby jsme byli v dalším kole. Hrozilo, že by se hrálo na neutrální půdě, byla by to pro vás výhoda, nebo je to jedno a neřešili jste to? Tak bylo by možná lepší, že by to byla přírodní tráva, ale taky by to mohla být zase umělka. Neřešili jsme to, bereme, že letíme, když už to takhle je, tak je výhoda, že letíme prostě do Vilniusu, hlavního města, že už nás nečeká žádný další cestování, nečeká nás žádný další přejíždění a je to takhle daný, my o tom prostě nepřemýšlíme, letíme teď tady přímým letem do Vilniusu, zítra hrajeme na umělce, to jsou jasně dané podmínky a my jsme tady o to, aby jsme se tomu přizpůsobili. Jak vypadá Marotka? Jsou všichni hráči v pořádku? Tak momentálně jsme komplet, klepu na stůl, nikdo nám nechybí a všichni hráči jsou fit. Na předsezónní konferenci jsme se bavili o tom, že by měl mít v tuto chvíli určité automatizmy. Cítíte to tak? Věříte, že jste v tuto chvíli ve fázi, v ní jste touhle dobou chtěli být? Tak už jsme se posunuli fyzicky, už vlastně trénujeme naplno ty dávky, které jsme třeba absolvovali loni, samozřejmě jsou hráči, kteří se s tím třeba hůř vyrovnávají kvůli nějakým zdravotním lapalím, jako je třeba Jusuf Hilal, který vždycky potřebuje trošku ubrat, ale i on už se posouvá dál. Co se týče té souhry a věcí, které tam jsou, to určitě zdaleka není optimum, ale zaklepu, že teď hrajeme velmi slušně do obrané fáze. Inkasovali jsme ve 3 zápasech pouze 2 branky, soupeř si žádným zápasem moc šancí nevytvořil a od toho se chceme odpíchnout i tady od poctivý práce všech hráčů směrem dozadu a máme zase mužstvu potenciál na to, aby jsme branky dávali. Jak velká loterie obecně jedno utkání je? Máte před sebou cestu, hrát se bude na umělce ještě u soupeře? Tak je to jiný, znovu říkám, kdybychom dneska jeli do Litvy a měli před sebou odvetný zápas v Liberci, kde jsme tradičně velmi silní doma, tak je to určitě zajímavější pro nás, ale zase říkám, prostě ty podmínky jsou dané, buďme rádi, že se vůbec ta Evropa hraje, taky to mohli stopnout na rok a ten pohár třeba svým způsobem zničit, takže jsme rádi, že se to může hrát a prostě jedeme tam, umělka, jeden zápas, není co řešit, karty jsou rozdané.
Je oproti Loňsku hodně znát možnost rotace sestavy? Máte na lavičce vícero možností a variant? Tak proti tomu závěru podzimu, kde, nebo závěru jara, kde vlastně už jsme opravdu hráli se 14 lidma, řeknu ligovejma, zbytek byli dorostenci nebo junioři, který neměli moc zkušeností, tak teď je super, že máte na lavičce možnost dát tam čerstvýho hráče, který donese kvalitu ligovou, a stejně tak máme na zápas třeba s Karvinou zas možnost po dnešku nebo pozítřku nechat některý hráče třeba zase až do střídání, takže pro každého trenéra dobře, že může s těma hráčima trošku rotovat a mixovat. Důležité, aby měli kvalitu, a to naši hráči mají. Bude to pro vás speciální zápas? Slovan hraje v Evropě po 4 letech, pro vás jako trenéra jde také určitě o čest? Tak jo, tak já jsem hodně zápasů absolvoval, rok zpátky vlastně, nebo 2 roky zpátky v Trnavě s Radkem Látelem, kde sice z pozice generálního manažera, ale vlastně zároveň v dennodenním kontaktu s hlavním trenérem, jsme se dostali až do skupiny z prvního předkola. Předtím vlastně jsem i koučoval zápasy v té evropské lize, takže není to úplná novinka je to, že vlastně je to jednokolově a že je to bez diváků. To je nepříjemný, protože bez těch lidí ten fotbal prostě ještě na umělý trávě je takový nějaký umělý fotbal. Tým stále prochází vývojem, v posledních 2 kolech ukázal přednosti. Dá se na tom stavět? Jak jste se snažil hráče mentálně připravit, aby měli zdravé sebevědomí, ale za svý hry nepřeceňovali? Tak já si myslím, že vždycky důležitý je kvalita a konkurence. Oboje tady teď máme. Máme tu hodně kvalitních fotbalistů, který si vzájemně konkurují. Vy třeba teď Jugas, Chaluš, už jsou oba dva uzdravený, oba dva připravený, a stejně tam je Tyžany a Kačaraba, takže tyhle si musí prostě počkat na šanci, a ty, kteří hrajou, zase si musí obhajovat své pozice, takže momentálně nemusíme ty hráče krotit v euforii, nemusíme na ně tlačit, protože každý si hraje o své místo. Ohledně vašich zvyků, trička jste, pokud se nepletu, neměnili, zůstanou stejná i na Evropu, nebo máte na novou soutěž jinou vychytávku? Ne, tak trika momentálně marketing Slovanu připravil výborný, tady to, co na sobě mám, po tom loňským zase už trošku určitá změna. Je to prostě pro trenéra pohodlný, a aby jsem vymýšlel na každý zápas nějakou změnu, ještě něco, v čem by se trenér necítil. Pro mě je důležitý, že jsem součástí týmu a že jak je u toho člověk oblečený, každý by se měl oblíct podle toho, co mu sedí, a mě tady to vyhovuje. Trika jsou fajn a jsou dobře připravený. A mám jich dost na vyprání, jako jo. Kulda mi to vždycky vypere, takže opravdu nesmrdím, nemusíte se bát ke mně přiblížit. Budete nervóznější než obvykle, zatím je to s týmem stále běh na dlouhou trať, teď rozhodne jeden zápas, který se nedá hodit za hlavu v případě neúspěchu. Tak nervózní byli bychom pod určitým, možná takovou větší nervozitou, kdybychom třeba nezvládli vstup do ligy, a i to tam hrozilo, měli jsme Olomouc, doma Plzeň a Budějovice, hrozilo třeba to, že po 3 kolech budete mít 0 bodů a budete se chystat na tenhle ten zápas, bylo by to nepříjemný, protože bychom jeli i bez sebevědomí, bez toho, že bychom vlastně už cítili, že třeba s tím mužstvem můžeme něco dokázat. Takhle jedem s mužstvem, který už ví samou o sobě, že má kvalitu, ví, že jsou hráči, kteří umí dávat góly, ví, že to mužstvo umí bránit, a samozřejmě je to specifikum jednoho zápasu, jako třeba když hrajete český pohár a třetí ligový mančov porazí prvoligový, stát se může cokoliv, ale my se jdeme prostě porovat o vítězství a necítíme takovou zdravou nervozitu jako před každým zápasem, ale určitě ne nějaký přemotivovanost nebo megatlak. A ještě jeden dotaz, chvíli před námi odlétal i Jablonec. Jak vnímáte důležitost postupu nejen z hlediska Slovanu, ale i národního klubového koeficientu? Tak já si myslím, že tak jak třeba my s Jabloncem jsme konkurenční týmy ještě vlastně z Podještědí, je to klasický derby, tam si myslím, že to je na ostří nože, a mělo by to tak být, tam se ty mužstva musí svým způsobem, nebo by se neměli mít rádi a měli by se snažit prostě o vítězství. Tady naopak já přeju každému českému týmu, který je v Evropě, aby dosáhl co nejdál, aby dojel co nejdál, a stejně tak i Jablonci, stejně tak ostatním zástupcům, aby vlastně ten koeficient zase začal růst, protože teď se propadáme, když se budeme propadat, tak nám ubude třeba i evropský účastník, budeme hrát jenom o 4 místa. Určitě přejem Jablonci, určitě přejem všem ostatním účastníkům, včetně samozřejmě nás, aby jsme došli co nejdál. Díky moc a hodně štěstí. Taky mějte se na shledanou.